Ahoj, já jsem Kačka, jsem instruktorka inline bruslení a už od malička se věnuji lednímu hokeji, inline hokeji a hokejbalu. Právě se nacházíme v blízkosti parku Olympia. Je tady spousta aktivit a také parádní inline dráha. V mých kurzech inline bruslení dokážu naučit úplné začátečníky bruslit anebo zdokonalit techniku už pokročilejším jezdcům. V případě zájmu o moje kurzy bruslení mě můžete kontaktovat na mojí facebookové stránce anebo mi přímo zavolat na můj osobní telefon. Když by vás cokoliv zajímalo ohledně inline bruslení, napište mi, ráda vám poradím.